If she can't clap without her hands, then I don't want that bitch. I feel like Gordon Ramsay, how I flip my fucking wrist. If your hoe spam my inbox, then I block her quick. All this jewelry on me, so I... Ahoj všichni, vítám se u dnešního videa. A dnešní video bude napodobování slavných TikTokerů a TikTokerek. A jdeme to. Takže jako první video je teda tohle. A jako první video je to dělat Terezy, takže jdeme na to. A co voda tam dělá? Máme tam jít teda hrnec. A takže mi tady pro hrnec. A ještě nějaký ty záličky nebo něco? Jo, tam můžeme mít tušky. A já tam vlastně dělám co? Já se to sednu a dělám. A jelikož já mám podobný barvný vlasy jako Terezy, tak si jenom zkusím a budu prostě dělat, že jsem volná. Jo. Kdybyste tady viděli nějaký, našel nějaký zvuky dětí, tak tady je taková jako vygrivovat. Jsem tady sám? Asi ne. Takže, asi to jdu nějaký. Takže další TikTok. Další TikTok je teda Edison s Jimankou. Jdeme na to. Všichni hairstyles. A já budu mít asi to druhé. A dole bude takhle druhé. Kruhy jako v uších, ale já se žádný jako nechci dát. A já dělám takhle, a tam poděláš, uděláme nějaký jinou. Tak, je tak, tak. Jo, no jasně. A pak tam nějaký takhle, tak uděláme nějaký, že... Ne, pak tam dělá tohle, ne? No, nebo dělá tohle? Ne. Když jsem tam dělá nějak tohle a to máma má pěstí. Co mi dělá? Předám. Yeah.
Jo, to je ty. Máme to! Máme to! I took the cake, yeah, yeah. All about cake, yeah, yeah. Takže jako další TikTok tady máme tenhle. Raise your hand if you're gay. Je to vlastně TikTok, kde je Anna Šulcová a jmenuji se Martin. A jdem na to. Já, ale dobrý, on to bylo dobrý. Jo, dobrý? Jo, máme to! Máme to! Raise your hand if you're gay. Takže rozhodli jsme se, že uděláme jenom tři, jelikož mám málo místa v telefonu. Ano, natáčíme prostě na telefon. Takže jsme udělali jenom tři, ale doufám, že jsem i tak tady to video líbilo. Linda tam natáčí TikToky, teda kouká se na TikToky. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, určitě musíte dát like, odběr, všechno. Mějte se hezky, if she can't clap without her hands, then I don't want that bitch. I feel like Gordon Ramsay, how I flip my fucking wrist. If your hoe spam my inbox, then I block her quick. All this jewelry on me, so I keep